teďka myslí. Nebo jí poslat. Málo. Někdo na moji stranu. Tak 4 lidi na moji stranu. Film o filmu. Protože tyhle pochody budou dobrý, hele. Máš to připravený? Už jsem mimo, neboj. Můžem? A stejně stojí moc lidí. Tak, jedem. Z vaší strany víc lidí, choďte. Je vás tam hodně. Jdem. Někdo kolem flašky ještě. Zpátky domů, že už. Pomalej, choďte klidně už. Kdo může, tak rychlej a kolem flašky domů. Zpátky, někdo tam. Vojtí, nech to točit, jde hafo lidí. Je někdo víš nám ještě, jo? Dobrý, jdem si to obcházet flašku, ale to nějak to skoro. Já myslím, že teď to je toho, to bylo dobrý, ale... Vykončárek byl výborný, ale jsou tam oba dva na jedno. Jak vypadá? Má hrozně pingovaně. Přímo na středu toho záběru se potkají dva kočárky. Ale toto máme. Stopujem. Díky máme. První trojce je zpravená. Já tady. Běží, Vojtko, prostě běží. Kamera nahrává. Připraví se první trojce. A jedem, teď. Akce. Pojďme skrz barvu, nemoc na jednou lidí. Vlastně, to je opravdu skvělý zážitek si v něčem takovým zahrát, měli byste to taky určitě zkusit. Já si myslím, že rozhodně tohle studio na něco má. Jo, tohle to jednou někam prostě prorazí do světa. To je opravdu výborné, já se tady cítím prostě doma, je to fakt něco úžasného. Skutečně zážit. Mám. Podívej se na tu fotku. A ještě udělám větší věc. To je teda. Super, tohle je záběr. To byl záběr. Pište si tu někdo. 0,42. Stopy jsou tu ale hustě všude kolem. To je jenom jaký záběr.